Tak holky, máte za sebou první vystoupení na mistrovství světa v synchronizovaném plavání v Doha. Jak se cítíte, jaký byl výkon, jak byste to zhodnotili? Tak cítíme se moc šťastně. Jsme plní ještě euforie a jsme strašně rádi, že jsme nedostali base mark na tak velkých závodech. A doufám, že to tak bude pokračovat dál ještě ve volném programu a třeba zítra vyjde finále v technickém duu. No, já úplně souhlasím. A ještě teda ten závod neskončil, takže nevíme přesně, kolikátý jsme skončili. Ale ty jsme s výsledkem fakt spokojení. Vlastně jsme mluvili i s trenérkama z Česka, i Johana to říkala, takže my jsme fakt spokojení zatím. 216 bodů, celých jedna. 216,1 bodů oproti 183, jestli se nepletu, na poslední mistrovství světa ve Fukuoce. Když jsem se díval na výsledky, tak je to určitě umístění do 19. místa, jestli se nepletu. Takže i s umístěním takhle předběžně jste spokojený. No to jsme vůbec nevěděli, takže jo, jsme spokojení a doufáme, že to teda bude ještě lepší než do 19. Ale už s těma bodama jsme jako samozřejmě spokojení, protože o 20 víc jak o 20 bodů si myslím, že je skvělý výsledek. My jsme sem šli hlavně s tím, aby jsme nedostali žádný base mark, protože minulý závod ve Fukuoce právě to bylo jenom o base marku, takže jsme moc rádi, že nemáme vlastně ani jeden zatím. Super, moc krát děkuju. Děkujem.